Jirka a dneska tady další videjko z Minecraftu zase smaky. Čusík. A dneska tu máme další pokračování z našich takový série, kde dáte zkoušíme všechny možné profese a zároveň dneska bychom teda měli konečně se naučit, nebo měli bychom mít nějaký tréninkový kurz na to, aby jsme se naučili, jak být ninjou. Smaky, těší se? Mhm. Jo. A já už to vidím, že tam sedíš na tom záchodě. Že jo. Ty to neslyšíš. Ne. Já jsem hrozně daleko. Ne, už to slyším. Já jsem si udělal skrindíky, Maky. Ne! Máme tady samozřejmě naší krásnou, hezkou. Je, už tady máme ten. Co tam je? O, certifikát, už jsme měli z minula. Teď to je super, nice. Jak se nám to dá otevřet? Musíme nejdřív dát tady start the game. Jaha. No nicméně, dneska se teda budeme učit být ninjou, jsem o to celkem zvědavý, možná potom aspoň Maky už bude potichu na záchodě. A jdem se o to vrhnout, počkej, Colorado River Modern City found a planet Minecraft by Duck, co? Dobře. Něco se nám tady teda ukázalo, hlavně máme teda GPSku, už to není teda ta šipička, jak byla minule. Už je to vymakaný. Jo, už máme radar takovejhle, jo, prostě, je to zajímavý. Kompas. Počkej, my nemáme ty papíry, Maky. Máme. Jo, máš je? No jasně. Ty jo, dobrý, já jsem se to zapomněl, že jsme nevzali. Nicméně lidi, samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, mám moc rád, když hodíte like. Jo, mám takový mini Cooper. A když tady bude lidi třeba dejme tomu nějakých 1500 likeů, budu hrozně moc rádi a bude to fakt super. Jaký to dělá zvuk? Je to strašně rychlý. Ježíši Maria, mini Cooper. No minule jsme jeli 10 km za hodinu, teďko jenom 21. No vidíš. To je hustý, to je hustý. To je to rychlost. To je fakt hustý. A kam až jedem? Já nevím, úplně někam do háje mi přijde. Něco Colorado River nám to tam psalo, že já jsem to řádně zvědavý. Počkej, není to letiště to před náma? Jo, řekla bych, že jo. Bože, možná, jestli ta mapa je udělána v tom stylu, že třeba tady potom máš i budoucí profese. Počkej, máme tam jít? Počkej, nepoletíme právě my někam jinam? Možná. Tak schválně vlez dovnitř. O, dobře. Máme fotit rovně. Mně to přijde, jako kdybychom šli prostě jako na letiště. A počkej. Co má? Jo, tamhle mám, já jsem šel úplně kam jinam. Ty mi ani neřekneš, že mám jít za tebou. Jak já nevím, kam jsi šel ty. Aha. Letadlo. Fakt, že letadlo, jo. Letadlo. Takže my opravdu poletíme podle mě kam úplně jinam. Jo. Jinak všimla jsi si napravo a nalevo, jak, jo, je ta, všimla. Jak to tam je, to je mstý. Les tam. Pilot. OK. Premium economy, tak kam si sednem? No tohle se moc nelíbí, jej to vzadu teda tyhle ty. Crew only, co tam je? Můžu se jít na tom. Au. Nic víc? Už zase? Jak jsi se, musíš s... Maky, máme si prej sednout. Prej, že už, aha. Jsem to nestěla, akorát jsem vylítla. Aha. Já myslím, že jsi vylítla právě tím záchodem. Ne. Jo, my jsme se jako dostali někam do Číny. Aha. Aby jsme se právě naučili být ninjou, nebo do Japonska, nebo já nevím, o to je asi jedno. Master Fuma, hele. Fuma, hello my new shinobis, takže to bude asi v Japonsku. Velo to ninja training school, ok, takže jsme teda v nějaký škole, kde se budeme učit ninjou. To start training, please gather your gear from the chest. Ok, takže máme si sebrat... Ok, takže Maky základní ninja, jo? Ukaž já. Máš ty nějaký věci na nohy? Ne. Super, říkám jako, že nemáme žádný boty, nic. Lidvan je taky bosa. To je taky pravda. Tak jo, co, a počkej, ještě něco furt asi chybí. Jo, a máme jít do pagody, aha. To nám ještě napsat, to jsem nepřečet. OK, jo, počkej, Maky, vidíš vzadu tamhle to? To budeme přeskakovat. Ježi, no tak to jsem prdele. No to taky. Co? Ho, Jinx, OK. Ona nás bude trénovat s shurikenama. Oh. Take as many as you would climb to the top of you will see some targets floating in the sky. Dobře, máme teda prý vylézt nahoru, Maky. Musíš to házet po mně. Au. Máme vylézt nahoru a máme střílet po nějakých určitých cílech, které budou lítat ve vzduchu prej. Tamhle, jo, hele, vidíš to? Jo, a moc to vždycky dosvítí.
A, trefil jsem se. Máme to všechno? Ještě ne, viď? Tamhle nahoře ještě máš. Tamhle. Taky mám. I to držíme oba dva. O, oh, super. Keep some shurikens for the travels, but head over to the dojo meetup in Hattori next lesson. OK, takže mám jít zase dolů. Ještě jsou náročný. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. Kudy tady dolů? Kudy jsme šli? Jo, tady. Dobrý. Dobrý, no tak teda zajdeme teda zpátky a nevím kam konkrétně. Maky, hele, co mám v ruce? Jo, to jsem taky dostala. Co to je? Nevím, kamže máme jít? No, mám nevím, že asi za tím mistrem možná. Teda aspoň já v to doufám. Možná? Jsem za tím Masteru Fuma. Tak prý k němu ne. Teď máme rozcestí. Dojo, jo, do toho doja. Takže podle mě teďko budeme fakt jako asi přeskakovat. No tak to tady budeme asi na dlouho. No ne asi, jako minule jak to video bylo celkem krátký, tak tohle to bude tak dvouhodinový lidi. No já si spíš myslím, že se naštveme a sekneme s tím. Dobře, Hattori, hele, welcome to Kata. Oh, bude mít meč, oh, čo má ten meč? Oh, to je hustý. Jakože prostě pravým tlačítkem, jakože jakhle, jako... Tak to je mega. Dobře, no takže co nám tady ještě říkal? Click the button on the wall to spawn your training dummies. Dobře, takže máme zabít nějaký zombíky. Oh. Ty kráso, kdyby takovýhle zbraně byly v normálním Minecraftu. To teda, jinak napravo vidíš tam to Ačko, nebo takhle, to, já tam mám Ačko teďko. Napravo? No. Tak možná to by se to neukázal, to je docela divný, ale mi se tam ukázal, to je zvláštní. Já tam měla Cčko. Ok, Lux, počkej, co mám, ty jsi vážně ještě, aha, dobře, tak Maki bude bojovat, ale co tam on teda píše? Kam Bčko. Přišlám Ačko. Prej, že nám to funguje, feel free to spawn in some more dummies, jasně, use the boat left click. Počkej, ty můžeš i pravý tlačítko, jako obě dvě klikat. Aha. Ale nevím, co teda jako... No dobře, tak nevím, co je teda to levý tlačítko, to fakt nevím. Dobře, máme teda zajít zpátky a... Chceš maso? Máme jít za tou Jinx. Už zase. No, tak tenhle ten nás naučil něco s katanou, pak ona nás naučila něco s shurikenama a teďko podle mě prý půjdeme na ten parkour. Takže to bude jako trošičku jako srandanou. A teď nevím, jestli máme jít momentálně sem, anebo přímo sem za tou Jinx. Já předpokládám, že přímo za ní. Ale uvidíme. Právě. Tak, Jinx, čau. Ne. Tak kam přesně máme jít? Feel free to spawn in some dummies, co jsme tady četli. Parkour training course, Jinx, we must be finishing your training here. No tak, jak se máme dostat právě k tomu parkouru? K tomu parkouru máme zajít. Taký zvláštní. Myslím si, že budeme muset jít asi tady možná, jestli to nebude náhodou za ním. Za tímhle tím, jak jsme teďko tady momentálně byli. Řekla bych, že půjdem dál, no. Jo, tady po cestě. Tady je cesta. Jo, tamhle je ten bílej nějaký. Bílej nějaký. Ten Fuma. Nevím. Jo, jmenuje se tak. A je ve vzduchu. Ok, tak jsme tady. For the next lesson, you will be learning to parkour better than ever. OK. Follow the signs after you have made the first step. OK, tak... to jako mám fakt, mám, že... Počkej, co je... Tam, to je moc daleko. Jak to mám přeskočit, že jo? Možná se víc rozeběhnout? Jestli to jsou čtyři bloky, tak to nepřeskočím. Jo, ty máš double jump! Jaha. Možná tohoto ten blade jsou... Jakže se to používá? Koukej, běž nahoru. No. Rozeběhni se, skoč a dej ještě jednou space a dáš double jump. Pojď, rozeběhni se. No, musíš se... Víš, já tam nedoskočím, takže se mnou máš jako... Drž CTRL při tom, když budeš běhat. CTRL, jo. Aha. No a už skoro. Tak já, ježišmarja, skákání, to je asi jediný, co fakt jako ne. To půjde, Maki, to půjde. No! Ne, ven, doskákej dál. Ale no já tak. To budu zkoušet, ale běž dál. Dobře. Tak jo. Já jsem se dostal zase sem. Press shift when jumping into a wall, let's... Cože? Jsem tam. O, paráda. Tak zkus znova ještě.
Oh, šikulá. Tady koukám, že prý máme držet shift, když budeme skákat na stěnu a budeme moci skákat jakoby ještě z té stěny, ježiš, tak to bude hodně špatný. Tak je okej, okay, hele. Jo, že to takhle udrží. Aha, pak padáš dolů. Sakra! Jupi, teďka si to dej od začátku. Jo, přesně tak, ale nevypadá to jako docela obtížně, teda bych se přiznal. Protože jako pro nás dva teda smaky to teda na 100% bude obtížnější teda. Tak, zkus to ty. Maky, pohodě. Zaskočila jsem aspoň někam. Hele, hop, hop, ne, takhle. Tak, takhle taky ne, tak zkus ty teďko. Ne, skákej. Okej. Okay. Se moc nikam nedostal. Teď? Ne! Jako, jak teďko kam dál, že jo? My spíš přemýšlím, víš? Já mám takovej dojem, že my to máme jakoby obskočit a jít jakoby nahoru ještě no, jako. No jasně, tak logicky ano. Ne, kousek. Skoro. Ha? Oh, jsem tam. Hedí nikam. No. Oh, vidíš. Oba dva jsme šikovní. Už mám úplně spocený ruce z toho. Aha, máme ještě vyskočit vejš. Úplně to samý. Prdeli. Tak. Jo, počkej, my máme. Aha. Takhle, hele. Jo, počkej, a ty jenom pouštíš shift teďko, když jsi na tom. Stačí pustit shift. A ono ti to vyskočí automaticky. Ne, já jsem nezmáčkla shift. Tak chceš port? Jo. Jednodušší, okej. Okay. Nemají tady spíš nějaký koulek, s kterýma můžeš lítat, než skákat, jo? To nevím, třeba možná dostaneme něco. Ale tady jsem v prdeli. Co tady, že try to wall jump around this obstruction. Jasně, no takže hele. Shift. Pustím shift a... co? Zkus to. Double jump. Počkej. Hop, hop. OK. Dobrý, jsem tam. Yeah! To je na mě moc používání, moc tlačítek, ty vole. Prostě dvakrát space a najednou držet shift. A pus ho, a ho by ti to mělo dostat sem. Ha, ještě. Jo! Super! You can combo the double jump followed by the wall jump. Co? Jaký combo? Jo, aha, asi vím, počítaš je rozeběhnout. Aha. A jsem tam. Skoro! Parti mě. Lidi budeme dělat také, protože bychom tady byli do nekonečna. Ok, máme tady nějaký takovýhle ty pneumatiky. Počkej, jako takže máme se jako oni nějak... Jo, co? Co? Jo, takže hele. Ne. Space. Je to... Prostě klikej pravým na to občas. Jo? Taky jako... Je to fakt divný, jako tohoto teda. Jako my to spíš jako obskakujeme, ale měli bychom to asi dělat nějak jinak, ale... To nikoho nezajímá, lidi. Ne! Maky, jsi tam? Dala jsi to? Ještě ne. Čekej. Já ti věřím, to musíš dát. Jinak, aha, já jsem to takhle mohl obskočit, to je celý. Ups! Ups! Ne. Jsem tam. Tak jo. Já to přeskočil. A není tady žebřík někde? To by bylo dobrý, veď. Dobrý, jsem tam. Tak tě patně. Dobrý, to bylo teda taky dost divný, mně přišlo, že to nebylo nic moc teda. Ale dobrý, after holding onto the wall for a few seconds you will slide. Jasně. Dej shift. A... Máš ho držet a... slidem dolů. Ty jsi mě srazil dolů. Já si mám taky kill. A bude to jednodušší, abych se spavnul instantně nahoře. Jo, se máme jít. Aha. Je! Yeah! No ne, tak ne. Ještě níž musím. Ještě právě, taky by to tady hodilo. Je, době. To už bylo moc. Tak, sliduj. Sliduj. Pustím. Ne, to už taky bylo moc. No teda jako, abych se přiznal lidi, moc nám to teda jako nejde, takhle s tím ninjovským. To s těma hasičema bylo daleko lepší, alespoň si to teda myslím. Tady je napsáno, pull yourself by your... Jasně, to jsme udělali. A kam? Je tamhle přeskočit. Tak, pojď Maky, jdeš první. Ne, ty jdeš první. Dobře, já. Dobře. Kluk má přednost. Co? Proč?
Víš, co je špatný? Spavneš se instantně zase nahoře. Tak to je jasný, no. Já jsem tak, teda neumřela. Dobrý. A běžím. Kurňa. Vyskočil jsem, dobrý. Make the final jump into the water at the bottom. Takže máme skočit tady do nějaký vody potom. A... Porteš mě, viď? Jo. Já to vím, no. Já tady portoval jsem tě. A nevím, my se máme dostat do té vody tamhle dozadu, jo. Takže to vidím asi na to, že hop, hop a do vody. Jsem tam. Pojď. Fakt kousek, tyjo. Přesně blok před tím, no nevadí. Ne, já to zkusím ještě jednou. Pojď, já tě nebudu portovat, to musíš dát. No budem brát, že jsi to dala. Vždyť jsem to dala! Dobře. Mám, jsem se teda u toho zabila. Tam je napsáno, že tea house is under attack, you need to come help. Má, dobře, prej to tam momentálně teda pod útokem, takže jim máme jít pomoct. A kde? Ten asi nám na tom začátku, vypadá to na to. Takže musíme mu teď jít pomoct, jít tam jako zachránit, když máme ty katany a shurikeny, chápem se. A můžeš dávat i ty double jump. Oh, ok, je tady hodně. Takže aspoň můžeme využít naše skilly s katanou. Kámo, je docela dost vydržej maky, ale. Ty kráso, já už mám SSS, co máš ty? Já nic, já jsem házela shurikeny. Aha, no, nevadí. Ty kráso, zapo, dobrý. Musíme se snad všichni? Jo, a získali jsme certifikát. Ninja Warrior jsme. Takže vlastně, my jsme vlastně vyhráli tu show televizní, ne? Jak je Ninja Warrior, Ninja Válečník, víš co? Jo, to je Ninja Factor. Ninja Factor, u nás se to jmenuje, no, ale jakoby v angličtině je to Ninja Warrior, to vím. No dobrý, tak jo lidi, já myslím, že dejte, bychom asi mohli také krásně ukončit a doufám, že se vám tohle další díl z tohohle povolání líbil. Čekal jsem teda ten parkour horší. Jako... Brnkačka! A my se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího pokračování se těch povolání a zatím se mějte. Čus! Čus! I s prstem v nose bych to zvládla.